Zdravím všechny fotbalové faninky a fanoušky a přeju všem všechno nejlepší do nového roku 2024. Já tohleto video natáčím ještě 29.12. minulého roku, takže nebudeme asi možná ve všem úplně aktuální. I tak byste mě ale moc potěšili, kdybyste pro dnešní Reddit dali 3000 lajků. No a my se jdeme podívat na to, co se událo v posledních dnech. Oficiální účet Live Sportu, OK. Kometa Brno, Lukáš Anděl, Gabriel, Maria Sakari, Gabriel Jesus, Josef. Game Riders, Ježíši Maria. Jack Shepard, Juraj Ovečka, Ondřej Beránek, Jiří Volek, Macej Oslovský, Lukáš Kašpar, Martin Melichar a Baltazar. Tak, Live Sport, palce nahoru, barva. The Beatles? B.A. Eatles. Ano, tohle už jsme tady určitě měli a ano, určitě by to tak bylo, kdyby tihle s tím měli co dočinění. Toto je 22-letý Tim Peters. Jeho spolužáci a spolubydlící vsadili každý 15 eur na to, že dá gól a jeho tým vyřadí Ajax z poháru. Tým se podílel na výhře dvěma góly a každému tak vydělal 11 625 euro. Dohromady si jeho kámoši přišli na více než 150 tisíc. Jako je to nádherný příběh, nádherný fakt, který nás dostává k naší obligátní kategorii Blbec týdne. No a je úplně jasné, že právě Ajax Amsterdam je tím, kdo z téhle kategorii jednoznačně zvítězil, protože prohrát s poloprofesionálním nebo víceméně amatérským týmem Hercules, to je něco, co si určitě fanoušci ani nikdo jiný z Ajaxu nepřipouštěl, že se může stát. Dlouhou dobu vlastně Hercules vedl 2-0, až potom v 83. 89. minutě Ajax srovnal a myslím, že v ten moment všichni si mysleli, že už je to hotové, že maximálně v prodloužení se to otočí. Jenže v 93. minutě Grotenberg hlavou posunul vítězství k tomuto klubu a kurz 50, dámy a pánové, který na tento zápas byl psán u Tipsportu, vyšel, takže kdo si tohle to vsadil, tak měl velice veselé předvánoční období a pak asi i Vánoce. Každopádně neskutečná věc. Ajax, všichni víme, že se potýká s velkými problémy, nedařilo se mu v lize, ale teď poslední výkony už nebyly tak špatné, ale tohle to podle mě nikdo nečekal, navíc to byl jejich poslední zápas podle mě v tomto roce, tak to není úplně ideální zakončení. A abychom se neodklonili od našich kategorií, dáme si rovnou i překvapení týdne. Já jsem vybral výhru West Hamu na Arsenalu, ale ne tak úplně jen z důvodu tady toho jednoho zápasu, je to i z toho důvodu, že vlastně West Ham je pro mě překvapením posledního, dá se říct, měsíce, hraje totiž velmi dobře. Myslím, že až na prohru s Liverpoolem má za sebou 4 výhry v řadě v Premier League. Ano, tady je ta prohra s Liverpoolem a pardon, tak v Evropské lize předtím vyhráli, dobře, předtím tady tahle blamáž na Fulhamu, ale jinak prostě období West Hamu je teď fantastické. Musím taky přiznat, že jakoby v úvozovkách to pro mě není takové překvapení, protože jsem tak nějak si říkal, že tyjo, West Ham přece Arsenal musí potrápit a hlavně když jsem viděl ty kurzy, jo, 1-3 na Arsenal v tomhletom zápase, říkám, to musím zkusit a vyplatilo se Vojtovi, takže vyhrál za 200 nějakých 720 korun, neprohraje, výborný tip, doporučuju. Ale jsem velice překvapený tím, že to Arsenal prostě takhle nezvládl, i když statisticky na tom nebyli špatně, tak nevyužili tu šanci jít na první místo. West Ham se naopak dotáhl už téměř na pohárové příčky, 4 body ho dělí od Manchester City, který má teda ale zápas k dobru. Uvidíme, jak se nám Premier League vyvine, my jdem zpátky na Reddit. Tak tohle jsem nečekal, že by tohle někdo mohl udělat šťastné a veselé. Tak tohle byly perfektní obrázky, které dávala Fortuna Liga, byly fakt dobré. Nebyl tam jenom Krejčí s Bořilem, ale byl tam prostě takové ty rivality mezi sebou vždycky zobrazené takhle společně na Vánoce. To mi přišlo fakt cool, to byl dobrý nápad. The Evolution of Trash. No, jak aspoň trošku jsme se teďka zbrchali proti Crystal Palace. Nejostudnější porážka v historii Ajaxu, tohle jsme tady už probírali, jak jsem říkal, to prostě je věc, která podle mě šokovala celou Evropu, možná i celý svět. Zlato, budeš večer doma, dal bych rychle. To je perfektní. Okresní přebor do škol, tak co jiného dělat v tom předvánočním čase, než něco takového si pustit. Kdo ví, ve které je to škole, trošku mi to připomíná náš Gimpl v Hradišti, ale nevím. Does not run, can't dribble, can't score a goal. When you pass him the ball, he gives it to back. When you pass him the ball, he does nothing. Ježíš, Maria, chudák, Martial. Za mě jasný překvapení týdne, Luton Newcastle, OK, taky jako určitě dalo by se. Jelikož se nám nelíbil Evidit na Juraje Kucky, tak tady máme druhý pokus na Páťušíka. OK, dobrý. Já jsem hlavně rád, že Patrik Šik dal ty 3 góly, to je za mě to nejdůležitější. Když pod stromečkem vidíš dárky s tvojím jménem. Tak to je perfektní tohleto.
Český mladíci po zápase se Slovenskem, no. Trošku se zbrchali proti Norsku, vidíme, co dneska, když to video nahrávám. Vlastně, když vy to video vidíte, tak už víte, jak jsme dopadli po základní skupině. Clubs with good players, Neapol. Clubs with money, Chelsea, Paris. Clubs with a good coach, Leverkusen, Girona, AFC. A tady jsou ty průniky, jo. Dobří hráči a dobrý coach je Inter. Všechno spojuje Real Madrid a ty ta Barcelona tady, cením. No tohle byl výborný vánoční dárek, co si budem povídat pro nás fanoušky Chelsea, výborné. Nechce někdo levého obránce, je popis tady tohodle. Oh shit, tady, tak to je dobrá záplava, no. Tohle je zase věc, jakože, která tě nasere, obzvlášť, když to má všechno neobchodovatelné, že ti prostě padají karty na jeden post, které jsou všechny výborné, ale co s nima můžeš dělat? Zase skončí v SBC. What a match for Aston Villa. Antigua a Barbuda, kámo, tak to je fotbal aspoň. Luis Suarez joins Inter Miami CF. To jsem viděl, že bude znovu spolupráce Messiho s Suarezem, což si myslím, že všechny fanoušky tohodle dua, původně tria s Neymarem, potěší. Česká liga bílá, jak Sparta, Slovácko, Slavia, Bohemia s Dynamo. Nevím o fotbale vůbec nic. Reddit mi furt navrhuje tento sub, i když o fotbale nevím vůbec nic, a já budu dělat něco, jakože vím, o čem mluvíte. Ještě aspoň ta jedna výhra, kam, ale to je neuvěřitelné, co ta Chelsea je schopná prohospodařit někdy. Hodně týmu odmítlo Superligu, tak zatím by to vypadlo takhle. Chtěl si jenom čuchnout, tak doufám, že to je aspoň paní rozhodčí teda. Nové logo Chelsea, ježíš Maria. Hráči, kteří ukončili letos kariéru. Buffon, Chiellini, Godin, to jsem ani nevěděl, že Godin už nehraje vůbec. Miranda, Joaquín, Ezil, Fabregas, Silva, Hazard, Ibrahimovic a Bale. Toho Hazarda je taková škoda, ten borec měl takový potential se dostat úplně prostě na totální vrchol, zlaté míče a tak. A mě to tak líto, že prostě nevyšel ten odchod z té Chelsea do toho Reálu. Když prostě to umí ten klub připravit třeba, nebo tohle je asi fanouškovský edit, co chápu, ale prostě obecně, když jsou nějaké výročí a tyto věci, tak mám radost, když si prostě ten klub k tomu něco připraví, že tam má nějakou prostě speciální akci třeba pro ty fanoušky. Tady samozřejmě zase bavíme se o tom, že tohle video je jako od fanouška asi pravděpodobně, že jo, ale jako je to super, že prostě se klub může dožít 130 let a doufejme, že prostě naše české kluby budou pořád pokračovat ve své existenci, protože občas se stane, že nějaký fakt jako dlouholetý klub s tradicí dopadne špatně. Since taking this picture, Anthony Joshua has lost all his belts. A je to pravda nebo ne? Hráči na 36 rokov, který za poslední rok odhráli nejvíc minut. První je Cristiano Ronaldo, pak je tu Jan Vertonghen a hned třetí je Juraj Kucka. Benzema, Messi, tedy ještě Guram Kaši a tyjo, dva hráči ze Slovanu, to je docela halus teda. Žíňák ještě furt hraje, tyjo, ten je taky nesmrtelný. Zkusil jsem namalovat Maldiniho, ohodnoťte, dal bych si 3 z 10. Já bych dal tak 5 z 10, jako vlasy a toto ten obličej je prostě, no, ale jako snaha se cení. Erik ten Hák, hahaha, už jsme to tu myslím měli. I know my goat, Tomáš Souček, tyjo, za sezónu má stejný počet gólů jako Bukayo Saka. Jako obecně já jsem říkal, jako velká halus, že tyhle Tomáš Souček, já nevím, kolik mu teď chybí gólů, ale prostě bude pravděpodobně nejlepším českým střelcem v historii Premier League. Chybí mu k tomu pár gólů. Jakub Hora, Jakub Kopec, Jakub Kopeček, Jakub skoro rovinka, Ježíši Kriste. Prostě smůla, no, jako... A přitom si myslím, že Harry Kane je lepší fotbalista než Alvarez. Alvarez roste samozřejmě, je daleko mladší, ale je to tak prostě, na to, abys měl trofeje, totiž nestačíš většinou sám. Manchester United fans at Old Trafford, hurry up and lose so we can get out of here. Golman ukázkový zákrok, kámo, no, výborně, super. Dobrý, no, potěší. Já se zkusím proklikat ještě k těm starším příspěvkům, protože jak jsem nenatáčel pravidelně, tak mi to tady uniká. Nejdelší vhazování na světě. What the fuck, to je nice střih. To je výborný. Superliga má zelenou, soud rozhodl, že UEFA jednala proti Superlize protiprávně, to jsem samozřejmě viděl, viděli jsme to všichni. Já s tím konceptem úplně asi nejsem v pohodě, ale zas na druhou stranu, když jsem jako viděl, jaký paskvil teď dělají z Ligy mistrů a ta příští sezóna vlastně, nebo další mistrovství světa respektive má být taky už takové podivné, tak nevím, tyjo, ono to možná ve výsledku nebude až tak zlé. Myslím si, že oni s tou Superligou přišli spíš v nevhodnou dobu, v době, kdy prostě
nebyly úplně předestřené všechny tady ty plány k další, se kterými fanoušci nejsou úplně OK. Hlavně se to řešilo z těch pohledů těch menších klubů, které prostě nemají šanci si pak zahrát nějakou takovou to soutěž a nebudou mít ten prostor prostě se porovnat s těmi nejlepšími kluby na světě. Takže jako nejsem úplně maximální zastánce toho, ale určitě proti tomu nemám tak vyhraněný názor, jako jsem měl v té době, kdy se to řešilo jako nejaktuálnější téma. Toto se stalo přesně před rokem. To se stalo přesně před rokem a 9 dny. Tohle je zákrok, který vlastně Messi mu získal zlatý míč de facto. Jenom to byla taková moje polemika. Jako kdyby tenhle gól padl, tak podle mě zlatý míč má Mbappé. Dost možná. Haaland nebo Mbappé a Messi by byl třetí. 100%. Jo, tady tahle ta trofej prostě třeba v téhle anketě udělá hrozně moc, ale jako je tím, a teď jako to ale není nic proti němu, jenom říkám prostě, co si o tom myslím. Samozřejmě tohle byl famózní zákrok, který mohl celé to finále, ve kterém Argentina byla vlastně 80 minut asi lepší, mohl v tom prodloužení prostě zlomit a mohlo být hotovo. Kolesa a zbyl tam kolesa. Kolesa zakopl o velký dub, Messi mu řekl, to je blud. Kolesa zavolal Ronalda jako svého bodyguarda. Bylo to 2-1 a úrazů bylo teda mnoho. Nakonec vyhrál Messi a šel domů s Pepsi. Jau Weiss, jau, já vím, co to je přetočit si prsty, ty vole, v bráně, ale tohle se mi teda nestalo. Neymarovo zranění je tento raz asi něco vážnější, než by se zdalo. To musí bolet jak svině. Akorát, že nevím, jestli zrovna Neymar by tohle měl zveřejňovat, protože stejně mu většina lidí napíše, že jenom bečí. Manchester United. No, this is not possible because Manchester United did not qualify. Ještě to mohlo být dovedené k dokonalosti a mě tam hlas tyho jeho z umělé inteligence. Golman Tigres Nahuel Guzman byl vyloučen ve finále Mexické ligy. Místo odchodu do kabin se ale schoval pod plaktu a sledoval utkání až do konce. No a kameraman ho samozřejmě zradil a odhalil všem přímém přenosu. Co to je, tyjo, tak to je výborný. To je skvělý, miluju to. Triumf Barca, naposledy triumfovala v roce 2011 a remizovala. Jak mohla ty vole vypadnout z poháru, když jediný výsledek, co tam má za celou dobu, je remíza? Když jsem hrál Turecku, někdy to bylo fakt za čárou. Před rozcvičkou nám říkali, ať se nepřibližujeme k lajně, během zápasu nám tam na nás lítali mince, zapalovače a klíče, pak trefili rozhodčího kamenem do hlavy a zápas jsme kontumačně vyhráli. Myslím, že Sparta zažije peklo. Jako budou to mít sakra těžké. To je fakt jako soupeř, kterého asi nechtěl zdostat. Jo? Jako je tam spousta sice podobně silných týmů, ale tady to prostředí, ve kterém budeš hrát, to není úplně ideální, jako těžké to budou mít. A myslím, že začínají tam, což si myslím, že je dobře. To si myslím, že je výhoda, že začínají venku. Nesem vám memečka, poslouchejte, ze světa fotbalu, tak koukejte. Smějte se pilně a neomylně, smějte se pilně a neomylně, odběr dejte. Ještě ten klip, jak jsem tam měl, ty vole, o 20 kilo víc, to je výborný. Doufám, že aktuality a věci, co jsme minuli za Vánoce, už máme za sebou, tak bych se podíval na to, co bylo nejlepší za celý tento rok, co tady byl nejlepší příspěvek, nebo nejlepších pár, které jste tady nejvíc vyhypovali, vyupvoutovali, vylajkovali. Harry Potter a FIFA crossover, kámo, tak to je moc, no, to jsem viděl samozřejmě, nejenom tady na Redditu. Ty vole, to je skvělý, ten Hagrid a prostě, a do toho tam zamotaní nějací jako real hráči, je fakt jako topovka, Suarez tam třeba. Pete finally meet the goat Ronaldo. Tam je ale vidět ta nefalšovaná radost na tom člověku, to je úplně skvělý. Ne, tak tohle nemůže chybět. One more. Tak tohle je za mě vítěz letošního roku. Jako one more. Sparta. Tohle je nejlepší. To... Yes, Minecraftové stadiony tady byly v jednou a jako brutální věc. Tohle byla Slávě, že jo, Eden. A to je skvělý, jako já to mám rád, akorát my jsme to tady potom už přestali dávat, protože tady strašně moc lidí postovalo jako něčí práce a ne ty svoje, což jsme nechtěli. The best keeper. Ale tady nám, jak se zdá, někdo přebývá. Co v šepku?
No a počítám, jak počítám, jedna, dvě. Víš co, Sašo, jdi do prdele. Prosím. Jdi do prdele. Ježíš, to jsem úplně zapomněl, nekde ty memečka, že tu vůbec byly. Vystřížená scéna z okresního převodu. Ty vole, aua. No a je. No, škuplo to tam. Teď, ale už mi fakt štveš, ty vole. Při tady kopeš v té země v tom dešti, to může udělat jenom blbec, vole. Tak to. Ale jenom tě to nebolí, viď? Vole, bolí, vole. No, nebolí, ty vole. Ty vzpomínky na kvalifikaci. No, to tak dopadlo i nakonec. To ale asi nikdo nečekal. Já doufám, že jste si první letošní Reddit užili, pokud jo, tak nezapomeňte na palce nahoru odběr, no prostě všechno, co tady běžně děláte, mrkněte dolů do popisku, protože tam najdete odkaz na můj Instagram, najdete tam odkaz třeba na Google Shop, kde můžete nakoupit fotbalové dresy s nádhernou cenovkou, tedy za dobrou cenu tím myslím. No a mně nezbývá, než doufat, že se společně uvidíme zase někdy u příštího videa.